Zdravím všechny příznivce městské hromadné dopravy v Opavě a dnes vás provedu linkou 217. Pojedu autobusem SOR CNG. Pokud by vás zajímaly data, tak jsou tady. Tady je první strana technického průkazu. Linka začíná na městském koupališti u sportovní haly basketbalové, ta je zde, a koupaliště vidíme tady. Jo. Projedu s vámi celou trasu, tedy z koupaliště až do Slavkova před obecní úřad, kousek od restaurace Napoleon. Provázet vás budu já, to jsem já, Honza, a jak asi jistě víte, já se snažím zmapovat všechny linky, tak abyste si je mohli postupně pustit na YouTubeku. Takže jdeme na to. Ještě vám ukážu interiér vozidla. Tady je kabina řidiče. Zde máme palubní počítač, kde je napsáno, že jedu z koupaliště do Slavkova. Tak jdeme na to. Tak, je 28. července 19 hodin a 4 minuty a jak už jsem říkal, jedeme nebo vyjíždíme na linku 217 z koupaliště. Ano. Upozorňuji, že jezdí jeden autobus celý den, jezdí podle letních jízdních řádů, které platí akorát o prázdninách. Někdy jsou lidé z toho trošku zmatení, ale bohužel jinak to udělat nejde. Je tam vynechán školní spoj do Otic, takže celý den jezdí řidič na lince koupaliště Slavkov s tím, že si musí dát celkem pozor. Ráno zhruba, počkejte, jak to já řeknu přesně, ráno od 4:39 dělá 4 kola mezi Slavkovem a partizenskou zastávkou Divadlo, jo, kde nemáš žádnou možnost si zajít na WC nebo se někde občerstvit. To stejné je potom odpoledne, kdy řidič nastoupí ve 13:15, jede od divadla na koupaliště, ale pak od 14:10 až do 16:24 nemá nikde žádnou možnost si zajít na záchod. Opět jezdí jenom mezi Slavkovem a divadlem, kdy ve Slavkově není vůbec žádná možnost, u divadla by snad mohl zajít někde na předprodej. V době menší pauzy, ale tam skoro nejsou žádné pauzy. Takže teď jedeme po nové ulici Basketbalové, kde je postavena nová byla. Přijedeme na Krnovskou na kruhový objezd. Ještě jsem tu nebyl, no, vypadá to pěkně. No, všecko, co je nové, je pěkné. No. Takže kruhový objezd, jo, křižovatka Krnovská, Basketbalová a Vančurová. Zastávka je u magistrátu města Opavy, má název Stará silnice. Název je podle staré silnice, která je ale na druhé straně souběžně tady s touto Krnovskou. Tady máme nějaké děvče. Dobrý den. Děkuji.
začíná platila hotově, to znamená, je to celkem drahé, jo, jízdné stojí 30 korun. Kdyby měla kartu, tak by jí to stálo 20 korun. Myslím bankovní kartu, jo. Taky si může koupit ještě orisku, ale hotově je to nejdražší přeprava bez možnosti přestupu. Další zastávka je Severomoravská energetika. Tady celkem málo kdy teďka ve večerních hodinách někdo nastupuje. No, tak jak teď není tady nikdo, takže zastávku jenom projedu. Není to stálá zastávka. Na stálé zastávce bych musel zastavit a otevřít popřípadně dveře, když tam někdo bude stát a ani nejeví jako zájem, jo, že bych chtěl nastoupit, ale zastavit tam prostě musím, když tam je nějaký člověk. Teď přijedeme k divadlu po Čapkové ulici. Ne rovně, jak jezdí všechny linky, ale linka 212 a 217 tady jede po okruhu. Protože zastávka, jo, těch dvou linek je na Čapkové ulici naproti cukrárny Jařabová. Tady máme takový podjezd, kde si řidič musí dát pozor, nesmí jet moc blízko tady těch 3 sloupů vpravo, protože tady na konci musím dát plný rej doleva a zadek by mohl odřít ten sloup, jo? Čili tady musím dát plný levý a zároveň si tady musíme dát, že tady je, vidíte, propadlý kanál a abych nenarazil pravým spodkem, tak musím pomaličku, ale jo, jet pokud možno bokem. Tady už čekají lidi do Slavkova. Jo, takže to je zastávka divadlo. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Vyjíždíme z divadla na čas teda a směr Slavkov, to znamená tady jedu zpátky směrem teda ta Krnovská, ale odbočím na křižovatce doleva na Olomouckou. První je odbočení doleva na Oldřichovou, takže tu ne. Já jedu tady, doleva to je ulice Olomoucká. Další zastávka je zastávka u soudu. Jelikož je tento vůz klimatizovaný, tak v současné době, kdy venku je asi kolem 30 stupňů, tak mám zapnout klima jak v kabině řidiče, tak i v salonu pro cestující a trochu ten motor potom ztrácí výkon. Takže zastávka u soudu. Otevřené. Nikdo nenasede, nikdo nevystupuje, nikdo nenastupuje. Takže pojedeme dál, další zastávka je Horovo náměstí. Odjíždíme vlakovou trať
směrem na Krnov. Takže zastávka Horovo náměstí. Dobrý den. Dobrý den. Zkuste ještě jednou, to někdo zabudne. Dobrý. No. Ještě tam tady běží paní, a teda předpokládám, že běží, aby stihla linku 217. A jakož já jsem hodný, tak na ní počkám, ona se zasměje a dokonce se známe. Už je čas, paní profesorko. Ne, ještě je čas. Nemáš záč. Tak, paní má radost, dopravní podnik vyhověl a jedeme dál. Jo. Další zastávka je zastávka nemocnice. Ta je, jak už jsem avizoval, je to zastávka stála, kde řidič musí zastavit. I když tam nikdo nebude stát, může být někde za rohem, může dobíhat, jo, čili nesmí odjet dřív. Později o chvilku může, ale dřív nesmí a musí tam v každém případě zastavit. Tady po pravé straně je potom budova kláštera, kde jsou různí lékaři, jo, alergologie a podobně. Dobrý den. Dobrý den. Tady potom po pravé straně už je areál Slezské nemocnice. Tady to vpravo je hlavní budova, kde je ředitel a další provozní náměstci. Vpravo je tu dům nebo barák, kde se provádí odběry krve. A v těsné návaznosti na nemocnici už je potom psychiatrická léčebna Opavská. Je tady spousta pavilonů, krásné baráky. Tady taky po pravé straně hlavní budova ředitelství. Tady je taková celkem prioritní zastávka, není sice stála, ale jo, je tady hodně cestujících vystupů a nastupuje tady. Jednak protože naproti je nákupní středisko Kaufland a Albert. Vzadu jsou pak postavené nové obytné domy, kdy to tam je pěkné, byty všechny prodané. No a vyjíždíme dál, další zastávka je Slavkov Latarna. Slavkov má označení proto, protože už to spadá pod obec Slavkov. Čili už to není Opava, ale je to Slavkov. Tady vpravo byla kdysi bývalá točna trolejbusů, dneska je přesunutá k tomu Albertu. Vlevo se staví nový obchvat, který bude propojovat tady ulici Olomouckou s Hradeckou. Vyjíždíme z Opavy, před námi je teda ta zastávka Latarna. Tady je firma stolařství Hon, takže tady vždycky ráno jezdí lidé jako jednou do toho stolařství a vedle dál z bývalé restaurace, protože se to jmenuje Latarna, tak dneska tam vyrábí psí potřeby.
ta zastávka Latarna. Jako na jednom z mála úseků kolem Opavy dosáhneme maximální možné rychlosti přes 80 km, protože na všech vozech autobusech je omezovač, kdy rychlost je omezena na 80 km za hodinu. Takže i kdybych se rozkrajel, tak nic nepojedu. Teď se přehoupneme přes kopec a přijedeme do Slavkova, kde první zastávka je zastávka Červená cesta. Použiju retardér, že z kopečka šetřím brzdy. Lidi nám tady vystoupí. Takže vyjíždíme ze zastávky Černá cesta. Další zastávka tady na této hlavní cestě je zastávka Slavkov u areálu, protože naproti je potom areál chovatelů, kde se pořádají různé zábavy. Nevím, jestli hospoda je otevřená, jestli to neskrachovalo, je to prostě u areálu. Další zastávka nás čeká Slavkov škola. Škola proto, protože zase ta zastávka je u školy po pravé straně, potom uvidíte místní školu. Ale myslím, že tam je jenom první stupeň, nechci kecat, ale myslím, že jenom první stupeň, proto potom děti jezdí na ten druhý stupeň do Opavy. Jenom ještě podotknu, že Slavkov je už samostatná obec, čili si hradí cestu městské hromadné dopravy, která tady zajíždí. Tady je ta zastávka škola, nebudu tam zajíždět, nikdo nevystupuje, nikdo tu nenastupuje. Další zastávka nás čeká, tak je to Slavkov Zámecká. Předpokládám, že Zámecká, protože vede dolů k zámku, ale tam žádný není, jo, ale asi tam možná vysvětlí. Toto je hlavní cesta z Opavy na Šternberk. Už nám zůstala poslední zastávka, je to Slavkov, kde Katolinka končí a zároveň začíná na cestě směrem na koupaliště. To vám natočím samozřejmě také, no, já to dám potom dohromady, to slepím, bude to sice dlouhé, ale kdo z vás se chce tady projet nebo vidět to z pohledu řidiče, tak si to určitě z radostí projde.
obecní úřad, nový, pěkné to je. No. Starají se tady v tom Slavkově. Ještě minulé volební období tady byl pan Chovanec, který se proslavil tím, že to byl nejdéle sloužící starosta v České republice. Asi tady bylo 6 nebo 7 volebních období. Takže máme konečnou zastávku Slavkov. Takže jedeme na opačnou stranu ze Slavkova směrem na koupaliště. Nevím, jestli to půjde vidět, ale snažil jsem se vám tam ukázat kurzovku, podle které se řídí řidič, ale to má jenom jakoby informativní, kdyby náhodou došlo k poruše palubního počítače, jinak mu všecko hlásí palubní počítač. Takže vyjíždíme směr koupaliště. Jinak na odpoledním kurzu této linky najde řidič 170 km, ráno o 12 km méně. Celkový výkon služby odpolední je 10 hodin a 3 minuty a ranní 9 hodin a 14 minut. Takže zastávka je opět Slavkov u areálu, ale v opačném směru. Nemáme tu nikoho, musím chviličku počkat, ať srovnám čas. Mám tady zhruba 30 vteřin do odjezdu. Tak pojedu pomaličku, jo, jedu chloupek dříve, ale tady to nevadí. Jo, tady místní, kdyby chtěli jet, tak už tady stojí. Opět vyjíždím na hlavní cestu na tu směrem na Olomouc a jedeme zase dolů k tomu rybníku, kde je zastávka Slavkov Černá cesta. To je vlastně poslední zastávka ve Slavkově. Zastávka je tady, taky tady nikdo nenastupuje, já to jenom takhle projedu. Tady bych stál, jo, kdyby tu byli cestující. Doprava je odbočka na Otice, tady ten jeden školní spoj potom zajíždí do těch Otic. Stává se, že řidiči opomenou, ale nevadí, co se dá dělat. Tak, vyjíždíme ze Slavkova zase na tu rovinku směrem do Opavy. Po cestě bude zastávka Slavkov Latarna. Tam v podstatě nastupují lidé jenom když skončí u toho Hona, u té firmy Hon, anebo u těch pomůcek pro zvířata. Jinak se vesměs tady to projíždí. Ale je třeba si zase dát pozor, není to v noci osvětlené, jo, ať by se tam vám
cestující v černém oblečení se vám tam může ztratit. Navíc, jak tady uvidíte, označník už je trošku zarostlý, takže já ho vlastně ani nevidím. Kdyby člověk to tady neznal, jo, že tam je, tak si ho nevšimne. Teď je tady po pravé straně, za tím semaforem, jo, uvidíte, jo, stojí tam cestující, jo, ale označník nevidíte, cestující, jo, označník ne. Takže máme tu nějaké holky. Ještě to jsem tu jenom pro vás. Děkujeme. Jedete na disku? Ne, my jdeme domů. Domů jedete? Domů jedeme. Na večeři. Na večeři, je, tak to vám zavidím. zavidím. No, že večeře hotová. Jo. Tak. Opouštíme katastrální území obce Slavkov a přijíždíme do Opavy. Tam před náma, jo, jsou ty panelové domy, to je v tom areálu toho Albertu. A tam je pod tím, teďka se dělá ten nový obchvat směrem na tu Hradeckou ulici. Mělo by se to otvírat někdy v listopadu snad, že jo? Což určitě pomůže té Opavě, že Opava by pak měla už být celoobchvatována, jestli to říkám správně. Jo, tady jak jsou ty pajduláci, tak vpravo už je kruhový objezd, kde se bude i tady ta cesta napojovat na ten obchvat. Tady vpravo tady nám zajíždí linka 202 a 204 právě na ten Albert a Kaufland, kde je konečná, jo, té linky 202, kde mají řidiči i zdržovnu. Tady máme první zastávku v Opavě, je to psychiatrická léčebna. Nikdo nevystupuje, nikdo nezastupuje, tady si člověk musí dát pozor na větve, jo? No, čili psychiatrická léčebna. Další zastávka je taková pilotní, jo, je to zastávka nemocnice. Zase zastávka stála, jak jsem už říkal, zde se musí zastavit. Pozdravíme kolegu z linky 204. Co nám provede počka, jo, čeká, to je připojovací pruh. A máme tady zastávku nemocnice. Vzhledem k tomu, že je 7:30, tak teďka už skoro nikdo nejezdí, jo, čili mám tady 24 vteřin plus, ale tady musím opravdu počkat, jo, na nulu, jo. Nemůžu vyjet s plusovým rozdílem. Minusovým můžu, jo, o pár vteřin. Bych vám to jinak ukázal na tom palubním počítači, se odečítá čas 4, 3, 2, 1 a můžu vyrazit, jo, můžu jet. Další zastávka je Horovo náměstí. Jinak venku je krásné léto, 30 stupňů si myslím, že tam bude a hlásí na pátek až 40, což je peklo, ale tady v tom klimatizovaném voze to jde vydržet, jo? Je to fajn pro řidiče. Ale máme ještě jeho staré dieselové autobusy, kde klimatizace není žádná a to je potom peklo. Takže Horovo náměstí. Tak, další zastávka je zastávka u soudu. Jmenuje se u soudu proto, protože kolem soudu pojedeme.
vlevo je areál věznice a zatím ta bílá budova je to areál soudu. Takže soud je propojený s věznicí. Když vás odsoudí, tak vás tady nečouknou. Je to teda nejtěžší věznice ženská. Vražedkyně zde máme. Tak na zastávce u soudu nám vystoupí jediné 2 cestující, ty holky, které nastupovaly na té latarně. Tady už jako málo kdy někdo nastupuje, opravdu jenom výjimečně. Takže vystoupila jedna. Další zastávka je už zase ta centrální, centrum města, když to řeknu, je to zastávka Divadlo. Zrovna je vidět, že z té zastávky vyjíždí linka 212, tam už je elektrobus, tam to vyjde, jako myslím vyjde, co se týče akumulátorů. Tady to znáte, tady už jsme jeli z koupaliště, takže ta linka se tady 2krát točí. Pustíme ten osobář. Před náma je divadlo, protože je to zastávka divadlo. No? Vystoupila poslední cestující, poslední druhá ze 2. A my pokračujeme směrem na koupaliště, kdy už nás čekají jenom 2 zastávky, a to Severomoravská energetika a stará silnice u magistrátu. Sluníčko už nám zapadá, takže musím stáhnout do letu, ať mi nesvítí do očí. Pustíme chodkyni a pustíme jí ten osobák. Zastávka Severomoravská energetika. Nepředpokládám, že by ten klučina s náma jel, protože už jedu jenom na starou silnici a na koupaliště. Nemá zájem, tak jedeme dál. Poslední zastávka před konečnou zastávkou je stará silnice. Tady vysedají vždycky ráno magistrátní úředníci. Ti, kteří jezdí MHD. Jako moc jich není teda, jo, to přiznám. No, magistrát je po levé straně tady, jo. Odbor dopravy, odbor sociální, jo, to znamená, kde se evidují důchody. Jo, to je ta poslední zastávka stará silnice, já to jenom najedu, ať vidíte, kde to je. Určitě s náma taky nejede, kde se sedá. A pokračuju dál. A už nás čeká jenom konečná zastávka koupaliště.
musíme zachovat 1,5 metru odstup, protože nevidím dozadu, tak musím paní nechat, ale ona má elektrokolo, takže s tím problém nemá. A před náma už jsou městské sady, je tam teďka pěkně vidět ta basketbalová hala. No a blížíme se ke konci. Věřím, že se vám mé video líbilo a těším se na setkání s vámi u další linky. Ještě jich mám dost. 211, 220, 215 a několik dalších. Pro oko diváka teda zajedu až na tu konečnou, i když tu už nemám žádného cestujícího, ale jenom, jo, abych přesně skončil tam, kde mám. Takže konečná zastávka, odsud jsme před 40 minutami vyjeli. Mějte se pěkně, dobrý večer, dobrou noc. Tady vám ještě jenom ukážu, jsme na zastávce Severovazská energetika, kde je jedna z takzvaných chytrých zastávek, kde nám ukazuje, jo, třeba tady Slavkov a blikají 2 tečky, že už jsem na odjezdu, jo. A podíváme se na ten palubní počítač. Tady mám, jo, napsanou tu linku 3171, zastávka SMEčko a jedu k zastávce Divadlo. Mám 43 vteřin zpoždění. Jo, to jenom proto, že jsem vám to něco vykládal. Jo, a to vlastně šoférům přeskakuje samo podle GPSky. Teď už máme minutu a 6 vteřin do příjezdu k divadlu. Takže z pohledu řidiče ještě, jo, když mám ten palubní počítač po pravé straně, tady vlastně palubní přístrojová deska, kde jsou základní informace důležité pro jízdu a tady jsou základní informace důležité pro dodržení jízdního řádu. Tak, to tak ve stručnosti.